tomto krátkém videu vám řekneme 5 důvodů, proč být vegetariánem, to vám řekne Mína, a já vám zase řeknu 5 důvodů, proč nebýt vegetariánem. A vy si pak můžete sami vybrat, na kterou stranu se přikloníte, jestli budete jíst zvířátka, nebo nebudete jíst zvířátka. Takže Míno, můžeš říct našim divákům první důvod, proč být vegetariánem? Tak já si s dovolením dám tu kameru trošku k sobě. Já jsem tedy vegetariánka od svých nějakých 20 let. Kolik je to jí? Já bych to ani čtenářům neříkal, protože oni potom začnou spekulovat o tom, proč vypadáš tak krásně ve svých tolika letech. Takže jsou to desítky let, kdy jsem se rozhodla, že jíst zvířata nebudu. Pro mě to není maso, pro mě jsou to živé bytosti, které mají oči, které mají cítění, které mají vnímání a které touží po šťastném životě a šťastný pocitek stejně tak jako i my lidé. Takže jsem chtěl říct první důvod, abychom se posunuli trošku dál. Takže první důvod, proč? Takže pro mě to není maso. Pro mě to není první důvod, pro mě ten důvod je v podstatě jediný. Není 5 nebo 6 nebo 7 důvodů, nemůžete se rozhodovat. Jeden jediný důvod je že? Jeden jediný důvod je takový, že jsme citlivé bytosti a nezabíjíme se navzájem, až už vůbec se nejíme. Nedovedu si představit, že bych tady vítečka si rozsekala na cucky, strčela ho do mlýnku, rozemlela a strčela si ho do housky s kečupem a snědla k večeři. To opravdu nejde. A nejde to ani s jinýma cítícíma živýma bytostma, které mají svoji nervovou soustavu, které mají duši, kterou vnímají a cítí. To je jeden jediný důvod, to je celé. Aha. Nezabiješ. Ano. Takže Mína mi trošku rozbila formát tohoto pořadu, který měl být 5 plus 5 důvodů pro jíst či nejíst maso, ale to vůbec nevadí. Já vám povím svůj důvod číslo 1, a to je ten, že jednoduše ty výrobky s masami chytnají. Je sice možné, že jsem byl trošku oklamán tím, že oni do toho přidávají různá koření a takové věci, protože maso v čerstvé podobě moc dobrý není, ale výsledkem je, že ty věci mi jednoduše chutnají. Takže to je můj první důvod. A ty můžeš pokračovat s druhým důvodem. Jeden jediný důvod, proč nevraždit druhé cítící bytosti, je, že sami jsme citlivé bytosti a i zvířata jsou citlivé bytosti. A co jsme my nestvořili, to nemáme právo ničit. Takže čemu jsem já život nedala, tak to nemůžu ničit. Nevyrobila jsem ani kočky, ani psy, ani krávy, ani kozy, ani nic z toho jsem nevyrobila já sama. Nesformovala jsem všechny ty neurony dohromady, nejsem stvořitel, nedala jsem to do tohoto světa, takže nemám právo to odejmout, ten život. Takže chceš-li, je to další důvod. Ano. Tak můj druhý důvod, proč jíst maso, je ten, že v tomto světě se doslova, když to řeknu jednoduše, všechno žere. Kočky žerou myši, tygři žerou nějaký další zvířata. Třeba jenom teď jsme u řeky a když byste se podívali, co se děje pod hladinou, tak zjistíte, že velké ryby žerou malé ryby a dravci žerou nedravce. Výsledkem toho, nebo důkazem toho je i tady třeba rybář, kterého nebudu zabírat, který chytá velké ryby na malé ryby, které připevní na háček. Takže důvod číslo 2, všechno se to tady žere a my jsme v podstatě tělesně taky takový zvířata, takže nevidím důvod, proč bych se do toho brutálního masakrujícího řetězce taky nezapojil, zejména když mi to chutná. Tak já bych tomu řekla, že já se rozhodně jako zvíře necítím a cítím se spíš jako vědomí, jakoby vnímání všech těch souvislostí, jakoby duch nebo vědomí, myšlení, které tu situaci vnímá. Toto tělo mám, ale rozhodně ho nepovažuji za zvířecí. A to, že se tady všechno masakruje, tak to neznamená, že já na tom chci mít svůj podíl. A taky jsem slyšela teorii, že člověk jako pán tvorstva, chcete-li, nebo jako ten duch, který je nadřazen všemu, má v prvopočátku i podíl na tom, že ty zvířata jsou taková, jaká jsou, a že se tady žerou, že prvotní je ten člověk, který přináší agresi do světa a je tady i příčinou toho, že ty zvířata se začala žerat a pokud ty lidé nebudou přinášet tu agresivitu do světa, tak ta vlna agrese pomine a ta zvířata se přestanou žrát. Jako v některých časopisech je to nakresleno, jak ten beránek s tím vlkem sedí pohromadě a nežerou se.
Slyšela jsem třeba, že lidé, kteří žijí vegetariánskou stravu, tak masožravá zvířata, která žili s nimi, přestala to maso jíst, nebo dokonce u bretariánů ani rybičky v akvárku nejedí. Ano. Takže já nechci přispívat k tomu, abych dělala to, co dělají ostatní. Já mám volbu a já se cítím jako svobodná, šťastná, citlivá duchovní bytost, to necítím se jako zvíře. Tak možná to tu vypadá, že Mína je šťastná, svobodná duchovní bytost, já jsem tady taková krvelačná bestie, která tady žloví po světě a zakousne, co chce a sežere to. A já se cítím taky jako bytost duchovní, ale jsem bytost na určitém stupni vývoje a mám na tomto stupni vývoje tělo a proto tomu tělu chci dopřát to, co tělo vyžaduje. Je možné, že se časem nějak duchovně povznesu a budu tady v tom světě chodit pár centimetrů třeba nad vodou jako Ježíš, anebo je možné, že místo zmrzliny, kterou mám taky rád, budu lapat po vzduchu a jíst vzduch, nebo je možné, že budu se živit jenom vodou. Ano, jsou to krásné perspektivy, těším se na to, že k tomu jednou dojde, užiju si to, ale teďko na svém stupni vývoje si užívám to, že mám tělo a tělo má potřeby a tak jim. Tak asi jsme k tomu řekli všechno, co jsme chtěli říct, nebo máš ještě chci říct, že kdybych v tomto mém stupni vývoje se najednou začal nutit do nějakého vegetariánství nebo něčeho takového, což už jsem dělal před 20 lety, tak je možný, že bych si tím způsobil nějakou psychózu, nervózu a takové věci. Jo. Potkal jsem jednoho člověka, on mi dal takovou krátkou přednášku o tom, jak je to hrozné, že ty lidi jedí zvířata. Nakonec jsem se ho zeptal, jestli mu to maso chutná a on nechtě jako řekl, no chutná mi to, ale já nechci ty zvířatka zabíjet. Jo? A bylo vidět, že ten člověk v tom nemá tak úplně jasno, jako když o tom jenom mluvil. Jo? Tak já chci být v souladu sám se sebou a do toho souladu patří to, že jím maso. A ještě chci říct poslední věc. Toto video jsme nenatočili proto, abychom vás přesvědčili nebo nalákali na tu nebo na onu stranu. My jsme v tomto videu chtěli zaujmout dvě polarity. Jednu polaritu pro a jednu proti. Jo? Ale to neznamená, že ty dvě polarity vedle sebe nemůžou žít a nemůžou se respektovat. Já rozhodně, nebo Mína rozhodně, když uvidí na mým talíři salám, tak nebo na chlebu salám, tak mi ho nenapichuje vidličko, nehází ho do koše. A nebo když já vidím, že Mína má meluna, tak mi říkám, Míno, co, dej si pořádnou plátu tu, co to máš. Jo? Krom toho já meluna mám rád a toho masa jim by se dalo říct málo. To je jenom taková malá šelmička, jenom malé zvířátko. Já spíš jenom tak sám. Ale ono to přejde, nebojte. Jsem taková krotká šelmička, která občas něco potřebuje zakousnout a ten tataráček si dát, zejména když je pořádně opepřenej. Tak. Já myslím, že jsme to řekli krásně, že jsme krásně nastínili i to, co jsme říct chtěli. Ano. Že ani masožravci, když občas si to maso dají, tak to neznamená, že se vrhnou po tom druhém, aby mu sebrali jeho melon na talíře, aby se po něm vrhli a nerespektovali jeho myšlenky. Naopak je to tak, že všechny strany se mohou respektovat, takže si může žít to svoje a můžou se navzájem milovat a dokonce sedět u jednoho stolu. Ano. A ještě chci říct, že každý máme v sobě navigační systém, nějakou intuici, která nás životem směřuje. Takže pokud se stane mi, že ta intuice mi začne předkládat nějaké jakoby myšlenky nebo pocity, nebo to maso mi přestane chutnat, tak je možné, že to přehodnotím. Ale rozhodně to nebudu přehodnocovat jenom na základě toho, že nějaký fanatik bude zhrozený z toho, že já zvím zvířátka nebo takhle. Tohle to poznání a ta změna musí být ze mě a ne z toho, že mi to někdo řekne. Tak a tím bych tom skončil a popřál bych i vám, abyste se řídili svojí intuicí, svým vnitřním hlasem a to, co vám řeknou ostatní lidé, včetně nás v tomto videu, můžete brát jenom jako takovou zajímavost nebo takový poradní hlásek. Takže tak. Nezabíjejte se, respektujte se, milujte se a množte se a buďte šťastní.
Ahoj. Ahoj.